Dobrý den. Den. Co se ti včera nejvíc líbilo? Co se ti včera nejvíc líbilo? Co se tobě včera nejvíc líbilo? Žáky. Jo? Jo. Opravdu diskotéka. A tobě? No taky ta diskotéka, co mi nejvíc líbila. 4 kroky doprava. A točíte se, jo? Takže 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.